Strana 30, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu, jak si ji přečtem. Kapitán pirátské lodí Jan Vrabec nechal za trest 4. Piráty společně vydrhnou část paluby ve tvaru čtverce o délce strany 200 metrů. Vypočítejte, jak velkou plochu museli piráti celkem umít jak velká plocha k umytí připadla na každého z potrestaných pirátů. Hm? Tak, já si tady vemu linky, no a projdu si tu slovní úlohu ještě jednou a budu si z toho dělat zápis a vypisovat ty důležité věci, co je pro mě. Kapitán Pirátské lodi Pirátské rodil Jan Vrabec. Dobrý den, pane Vrabec. Nechal zatrest čtyři piráty společně vydrhnout, takže tohle je pro mě důležité. Část paluby ve tvaru čtverce, tak ten čtverec si načrtnu. O délce strany 20 metrů, takže je to čtverec. Takže všechny strany jsou stejně dlouhé. No a když už jsem si takový Čtverec načrtl, tak já ho i popíšu. Tak, a už to vypadá jako čtverec. Čtverec. Takže do zápisu si mohu napsat čtverec A, B, a znám délku strany a to se rovná 20 metrů. Tak, a teď se vrátím tady. Tom, protože vypočítejte, jak velkou plochu museli piráti, a to teda ty čtyři piráti, celkem umít. Takže čtyři piráti, piráti měli plochu. Plochu, to je vlastně nějaký obsah, obsah S. Čili to je první, co musíme vypočítat, a tady ještě je další, jak, velkou plochu k umíti, jak velká plocha k umytí připadla na každého z potrestaných pirátů. Takže jeden pirát bude umývat. Jeden pirát. A to taky nevíme kolik. Tak pravítko, potrhneme. No a jdeme postupně počítat, co se po nás chce. Takže nejdřív ta plocha. Plocha čtverce. Obsah čtverce když vynásobím sousední stejné strany. Ve čtverci jsou stejné A krát A. Takže S rovná se 20 metrů krát 20 metrů. S rovná se 2 krát 2, se rovná se 4, dvě nuly k tomu, 200 metrů. Ale pozor, je to plocha, jsou to čtverečky čtverečních. Takže to je první, co jsme vypočítali. 400 metrů čtverečních mají umít za trest od pana Jana Vrabce, čtyři piráti. A teďka kolik má umít nebo vydrhnout, že jo? Ten jeden pirát. Takže na 4 je 400, takže to rozdělím na čtyři stejné části. 400 děleno čtyřmi piráty, rovná se 400 děleno čtyřmi, rovná se 100. Teď to bylo bez jednotek, takže 100 metrů čtverečních má umít jeden pirát. Já se podívám na řešení. Tak Piráti museli umít plochu velkou 400 metrů čtverečných. Ano, to jsme vypočítali. Na každého Piráta připadla plocha 100 metrů čtverečných. to jsme také vypočítali. Fajn. Takže vy, až budete tu slovní úlohu psát, nezapomeňte ty odpovědi zapsat taky a jinak, tohle byla velice zajímavá praktická slovní úloha, jak pan kapitán Jan Vrabec potrestal čtyři Piráty.